Tak tohle je senzační, přímo bychom řekli, vítězka trojkové soutěže na letošním All-Star Kooperativ NBL. Karolina Elhotová z USK ZVZ Praha. Karolínu, jaký šok to je? No, porazit všechny ty chlapy. Moc jsem to nečekala, ale je to příjemný překvapení, no, pro mě. V téhle sezóně u vás vlastně není slyšet skoro a pak tohle. Takže jaký to je pocit? No, je to super pocit, no. A tak v trojky je něco jiného než žena jako taková, takže asi tak. Vy jste vypadala absolutně nenervózně. Bylo to tak skutečně? No, nebyla jsem nervózní, no. Prostě jsem si říkala, že co padne, to padne a věřila jsem si docela. No. Minulý rok sestra přiznala, že jít dvakrát za sebou, že už dost vytuhla, že to bylo jako fyzicky enormně náročný, takže byla jste na to v tomhle směru nějak připravená? Ne, já jsem se ani nedostvičovala teda, ale nepřišla mi to nějak extra náročný, no, prostě střely. Takže jako ani takhle jít dvakrát za sebou, takhle jako relativně náročnou soutěž teda tak jako... Tak to smysla, takže se nebyla jakoby možnost rozhýbat a že byla stuba, ale já jsem ten problém neměla. No. Poučila jste se v něčem z její loňské zkušenosti? Abych pravdu řekla vůbec, no. Já jsem prostě šla sama za sebe a chtěla jsem dát co nejzkušenou. A když teda tam loni byla, jako první z vás teda v téhle soutěži proti mužům teda, tak jak jste to brala a jako napadlo by vás, že za rok se to bude týkat vás? Ne, ne, napadlo by mě to. Bylo to pro mě překvapení, že jsem šla na to dovednostní, protože vlastně tam měl být nikdo jiný na to dovednostní. Ale vlastně jsem byla rovnou v dvou soutěžích, no, tak jsem byla trošku zaskočená, ale příjemně samozřejmě. No a jak to teda berete takhle před tolika lidma soutěžit proti chlapům, porazit je? Byla jsem trošku nervózní z těch lidí, protože jako moc lidí nemám ráda, jako v jedný takhle hale, ale bylo to fajn. Vy chcete říct, že vůbec nejste exhibicionistka? Ne, nejsem. A jestli se nepletu, vy jste se rozcvičovali s šestkovejma míčema, když jste se všichni najednou rozcvičovali. Jo. Takže chlapi museli prostě mít ty menší teda, chlapi jestli to dobře kápu. No. Oni měli všeobecně nevýhodu, bych řekla, protože vlastně na to měli jenom půl minuty, nebo minutu, ne, minutu. Vlastně minutu. A takže byly znevýhodnění, no. Vy byste to za tu minutu zvládla? No, rozhodně ne. Těch 22, jak jsem dala z začátku, to bych nezvládla za minutu. Těch 22 to bylo asi největší překvapení zatím dne. Takže to napadlo vás, že z těch 30, že z těch 30 můžete dát tak moc? No, já jsem vlastně dávala i ty barevné koše dost, takže mě to docela přičítalo barevné. A zkoušela jste si to někdy tady dopředu? Dopředu jsem si to neskoušela. Vůbec? No, jenom na shooting gunu, ale jakože by to bylo vedle mě ty míče připravený, to ne. Takže jste vůbec nevěděla, jestli to stihnete? Ne, nebo... vůbec. Šla jsem do toho po hlavě. Dobře, co říkala sestra? Že mi to přeje, no, budeš taky šťastná za mě, takže. Díky moc.